Vítám vás při sérii podcastů na téma vztahy mezi manželi a v rodině, které vám připravilo pastorační středisko při biskupství Českobudějovické. Podcast vznikl jako podpora rodinám v jejich manželství a jejich rodičovské úloze, jak se zavázali v manželském zlibu. Další díl je vzat z časopisu Nové město číslo 4 lomeno 2007 a je nazván Sjednocovat se v rodině. Často žijeme ve společenském kontextu, ve kterém je rodina ještě důležitá, ale někdy je velmi uzavřená a nepodporuje odvahu mladých lidí žít pro velké ideály. Jednou se mě někdo zeptal, jak si najít cestu k tomuto typu bohatých a středně postavených rodin. Myslím, že nemáme být zaměřeni na to, najít si cestu k rodině. Máme vstupovat do srdce lidí, do srdce těch, kteří tvoří rodinu. Dosáhnout toho, aby se Ježíš, který je ve všech, mohl i díky naší lásce znovu narodit a projevit. Jak to dokázat? Takže se sjednocujeme, jak říkáme, tedy umíráme za druhé. Je třeba potom nechat působit Ježíše, aby se otevřela ta trochu úzkoprsá a příliš uzavřená rodina, která je přitom obohacena svátostí manželství touto velikou milostí. Někdy může mít převahu vliv prostředí a egoismus a rodinu uzavře. Aby se jednoho dne Ježíš mohl najít cestu, je třeba začít stále znovu. Jistě bude třeba i trpět, ale musíme být vytrvalí rozhodní. A jedině touto otevřeností rodin se může rozšířit všeobecné bratrství. Do něj se mohou začlenit také všichni ostatní příbuzní, protože i oni jsou kandidáty jednoty a vzájemné lásky, kterou Ježíš přinesl. Ale bez dolání těchto bariér, počínaje rodinou, není možné na této zemi všeobecného bratrství dosáhnout. Když děti dospějí, je často obtížné udržet s nimi vztah důvěry. Vyroste bariéra a dialog je obtížný. Ale v novém pochopení, které máme pro ně mít, protože jsou již dospělí a z mnoha hledisek nezávislí, by nikdy neměl chybět hluboký vztah, který byl po mnoho let hybnou silou rodiny. Máme tedy pokračovat ve sjednocování se s nimi až do té míry, že nás pohltí. Napadá mě Ježíš v Eucharistii sjednocovat se tak, aby měli pocit, že je sití naše láska, aby cítili povzbuzení, útěchu a porozumění. Například, maminka se vůbec nestydí sjednocovat se s malým dítětem do té míry, že s ním žvatlá. Vede jí k tomu láska. Sjednocuje se s dítětem a ono se směje. Otec si zhraje s chlapcem a nestydí se za to, že tráví čas hraním karet či jiných her. Chlapec se zabavil a tím vzrostla láska. Kdo miluje, ten se skutečně sjednocuje a pokud je potřeba v určité chvíli napomenout, v takovém ovzduší bude napomenutí přijato. Sjednocovat se ve všem, tak jako Ježíš, který se stal člověkem a sjednotil se s námi ve všem, kromě hříchu. On byl Bůh a stal se člověkem jako my. V práci, v rodinném životě, v odpočinku. Ježíš ztrácel čas v jistém smyslu spánkem a jídlem, ale byl jako my. Jak dnes říkáme žil opravdu druhé, jak dnes říkáme žil opravdu druhého, z Boha se stal člověkem. Podobně máme jednat i my. Jestli někdo pláče, plakat s ním a pak se s ním smát, radovat se s druhými a pozorovat, jak se druhý sítí naší láskou. Všechno je pouze z lásky. Bez jakéhokoliv jiného zájmu to by už jinak nebyla láska. Sjednocovat se i s tím, kdo nevěří, objevit, chápat pozitivní potřeby, které vždy v každém existují, sdílet i jeho ideály až do té míry, pokud je to možné. Je třeba využít všechno, Abychom se mohli celé darovat dětem. Darování není natolik otázkou času jako intenzity. Je třeba naslouchat tomu hlasu, který promlouvá v našem nitru. Hlasu Ducha Svatého, abychom jednali správným způsobem. Tělesná přitažlivost a láska. V jednom časopisu jsem četl, že k tomu, aby se manželství vydařilo, přispívá řada faktorů. Úcta, cít, porozumění, blízkost, ale skutečně pravým pojivem je tělesná a sexuální přitažlivost mezi partnery. Jistě, že tělesná a sexuální přitažlivost je základní složkou ve vztahu manželů. Kdyby mezi nimi nebyla přitažlivost, dva lidé s velmi blízkými povahami by stěží byli ochotni opustit jistotu svých původních prostředí aby se vydali na novou a nepředvídatelnou cestu, jako je založení nové rodiny. Postupně, jak míjí čas a procházíme různými etapami života, uvědomujeme si stále více vedle zamilování i schopnost zůstat zamilovaní, i když nás druhý zklame nebo překvapí svou křehkostí. V těchto případech pravým pojitkem nemůže být tělesná a sexuální přitažlivost, ale schopnost pohlížet na partnera novýma očima, pronikat do jeho tajemství a umět zachytit přes vnější zdání jedinečnou hodnotu jeho osobnosti. Sexuální vztah mezi manželi má jistě pro růst jednoty mezi nimi nesmírnou hodnotu. Proto je zapotřebí udělat vše proto, aby byl stále krásnější a zaměřit se na štěstí toho druhého, abychom ho zahrnuli svou něhou a citem, abychom lépe společně čelili životním zkouškám. Nicméně není zapotřebí ho přeceňovat, protože i dobrý sexuální vztah bez rostoucí schopnosti darování dříve nebo později ztratí smysl. Je pravda, že někdy může být sexuální vztah přednostním nástrojem propojení nitek přerušeného vztahu kvůli momentálnímu nedorozumění, nástrojem obnovení dialogu, ale pokud chybí každodenní trénink ve ztrácení vlastních potřeb a přání kvůli mnohem většímu ideálu, jako například svědčit ve společnosti o kráse sjednocené rodiny, těžko dokážeme znovu obejmout druhého bez roztrpčení. Dobrý sexuální vztah je důležitý pro dobrý rozvoj manželství, ale musí mu předcházet láska. Co by jinak dělali manželé, kteří kvůli nejrůznějším okolnostem nemohou mít sexuální vztah, někdy i po celý život, nepřítomnost manžela kvůli práci, riziková těhotenství, postižení. Jen pevný vztah umožní jít dál a každý den vynalézat díky fantazii, lásky, nové způsoby, jak si říci, miluji tě. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.